Tak, tady jsem našel takovou věc, která se mně zdá docela výstižná. S tím, že je to, jaký je rozdíl? No tak, to se mi ale nepovedlo teďko. To se mi nepovedlo. Ne, tak to se mi hodně nepovedlo. To asi nenajdu. To asi nenajdu. Ježišmarja, jakam jsem to dal? Tak to asi nenajdu. Už nikdy. Mělo to být docela dobrý o tom, jaký je rozdíl mezi chlapem a ženou, když se říznou do prstu, ale zdá se, že to nenajdu. Budu si to muset dát takhle. Takhle. Malý moment. To je zábavička, tady to není. Tadyhle. Tady to taky není. Tady to taky, na tam se smějou ohromně šťastný. Tady je řada, ano. To je jak na poště, ale já vůbec nevím, kde to je. Já vůbec nevím, kde to je, takže to tady nebudu asi číst. Nemůžu to najít. Ale mám tady pro vás jinou věc, pokud byste si chtěli udělat hezký Vánoce, mám pro vás nabídku od našeho fondu, dámy a pánové. Dáme 2 miliony korun tomu, kdo nám jaksi pomůže odhalit významnou korupci nebo korupci významného ekonomického rozsahu nebo zvlášť zavržení hodné korupční jednání. Podmínky té odměny se dočtete na stránkách našeho fondu proti korupci. 2 miliony. To je dárku, že stromek neuvidíte. Tak, to by bylo všechno.